Ale na Šumavě ho celý roky nevidím. Co s ním robíš? Natáčeš ho? Natáčeš ho, no. On toká, ty vole. Mám jít za ním blíž je? Ne, oni umí utočit. Já se ti už ztratil z obrazu. Aha. Jak má roztaženej ten ocas. Ty vole, vystup z auta, chod tam blíž. On jde na mě. Ale. Já se to mám řešit. Zlato. Zvědíva se chce půjdu. Thank you.